Ahoj, k čemu je užitečný lumek? Samička lumka velkého má vysoce vyvinutý čich, kterým zjistí larvy pilořitek i pod dřevem. Klade do nich ostrým kladélkem vajíčka, která na nich cizopasí a tím brání jeho přemnožení. No a proč je pilořitka velká škůdce? Klade totiž do dřeva stromu až 500 vajec a k tomuto účelu si vybírá hlavně smrk stepilí, řičej borovici, modřín, jasan a topol. Spolu s vajíčky však zanáší do dřeva také spory houby pevníkovice tenkého, která rozrušuje dřevo, jež obklopuje vajíčko a připravuje tím základ pro výživu larvy. Larvy hloubí do dřeva chorbičky dlouhé až 40 cm. Netráví celulózu, místo toho však pojídají obsah buněk a hyfy hub. Vývoj larvy trvá zhruba 2 až 3 roky, někdy déle. Vyspělá larva se kuklí pod kůrou. Po ukončení vývoje se imago prokouše na povrch.